Ahoj, tady Kryptonaut a dneska se podíváme, co se událo v Cardánu za poslední dobu. Je toho celkem hodně, takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. PayPal, jeden z největších online platebních gigantů, rozšiřuje své kryptoměnové služby prostřednictvím spolupráce s kryptoměnovou společností MoonPay. Díky tomuto partnerství bude více než 426 milionů zákazníků PayPalu umožněn přístup k více než 100 digitálním aktivům, včetně Cardána. Dřív totiž mohli zákazníci PayPalu nakupovat jenom několik hlavních kryptoměn, jako je Bitcoin, Ethereum nebo Litecoin. Toto nové partnerství však otevírá cestu k širšímu spektru kryptoměn, jako je Cardano, Solana, Doge, Polygon a další. Zákazníci můžou nakupovat kryptoměny pomocí zůstatku na PayPalu, bankovního převodu nebo kartou. Jedna z nejpoužívanějších apek na Cardánu, Indigo Protocol, spustil novou verzi, která obsahuje několik podstatných změn. Zásadním způsobem se změnila struktura poplatků. Při ukončení pozice v CDP už se neplatí 2% z kolaterálu, ale platí se 0,5% při mintování a 0,5% při výběru ze stability poolu. Tou nejzásadnější změnou je pak zavedení úroku, který se platí z vymintovaného asetu. U AUSD je to například 20% za rok. Takže když si například vymintuju $100 a nechám to CDP rok otevřené, budu muset vrátit $120. Jinými slovy, čím díl bude pozice otevřená, tím větší poplatek. To dělá pozice otevřené na krátkou dobu výhodnější a naopak dlouhodobě otevřené pozice méně výhodné. Člověk si pak musí spočítat, že když mu staking AUSD vygeneruje 37%, tak od toho musí odečíst ten úrok 20%. Tenhle nový zdroj příjmu má pomoci Indigu líp stabilizovat jejich syntetické asety, hlavně teda AUSD, který má odpovídat $1, ale v minulosti se dlouhodobě obchodoval i za cenu okolo 70 centů, což je prostě špatně, pokud si nedrží svůj peg vůči dolaru. Na grafu je vidět, že po zavedení nové verze se jeho cena začala znovu přibližovat dolaru a momentálně se pohybuje v rozmezí 90 centů až $1. Nová verze taky přináší další novinky, jako je tzv. Redemption mechanismus, to znamená, že těsně předtím, než dojde k likvidaci, může někdo jiný vaši pozici převzít a zachránit ji před likvidací. Nově byl taky zaveden i tzv. Maintenance ratio, což je poměr kolaterálu, pod který už nepůjde mintovat nové asety, což sníží riziko likvidace. Americké státy se obrátily na Cardano Foundation, aby jim pomohla s bezpečným a transparentním řešením pro americké volby. Tahle zpráva způsobila hodně rozruchu. V nedávném rozhovoru totiž šéf Cardano Foundation dostal otázku, jestli mají vlády zájem o decentralizované řešení pomocí blockchainu. Ten se lišácky usmál a řekl, že ano. Dál prozradil, že několik amerických států kontaktovalo Cardano Foundation s tím, že by chtěli pomoct s vývojem blockchainového nástroje pro volby, který by byl transparentní a důvěryhodný. Dál taky prozradil, že jejich hlavním zájmem bylo, zda Cardano Foundation dokáže dodat řešení v požadovaném časovém termínu. To vypadá, jako by s tím už počítali pro nějaké konkrétní volby. Možná americké na podzim? Ale je to hodně velká spekulace. Zároveň se zmínil i o volbách ve Velké Británii, takže je vidět, že těch poptávek mají více. Víc podrobností bohužel neznáme. V konečném důsledku to nemusí znamenat, že to řešení musí běžet přímo na Cardano. Řekli totiž, že chtějí pomoct s vývojem řešení, takže buď už mají něco vlastního a potřebují s tím trochu píchnout, nebo to může být třeba partner chain, a nebo to fakt bude na Cardano. Těžko říct. Tak či tak je to pozitivní zpráva a pokud to skutečně zrealizuje, tak se to určitě dozvíme. Už nějaký pátek nám taky běží decentralizovaná burza Axo, na kterou se dlouho čekalo. Axo je burzou založenou na orderbooku. Tak jako například MisliSwap a nebo třeba Binance. Nenajdete tam žádné liquidity pooly. Likvidita se poskytuje jednoduše tak, že uživatelé zadávají nákupní nebo prodejní příkazy a burza tyhle dvě skupiny propojuje a když se potkají na stejné ceně, tak dojde k obchodu. Výhodou burzy s orderbookem je, že tam není žádný impermanent loss při poskytování likvidity a taky žádný slippage tolerance, takže dopředu přesně víte, kolik dostanete. Navíc jsou ordery veřejně viditelné, takže u každého páru je transparentně vidět, jaký je zrovna aktuální stav orderbooku, což třeba u burzy typu Automated Market Makers Liquidity Pooly vidět není. Nevýhodou orderbooku je to, že je závislý na těch lidech, kteří tam musí přijít a zadat ordery. Pokud je takových lidí málo, může být problém s likviditou. A to je zatím problém i pro Axo. Burzu jsem vyzkoušel a všechno proběhlo hladce.
poplatky jsou nízký a za swap dáte okolo 2,5 ADA. Jenže zatím tam není dostatek orderů. Ono je to tím, že celkově Cardano ekosystém stále ještě v bear marketu a aktivita na burzách a v NFT marketech ještě trochu spí. Věřím, že jakmile se to rozjede, tak i Axu se bude dařit. Nabízí totiž spoustu zajímavých strategií, jak být market maker a zadávat ordery a v tomto je dost unikátní. Navíc Axo oznámilo, že nově ti, kteří poskytují likviditu a jsou tzv. Market makeri, nebudou platit vůbec žádné poplatky za swap, což je hodně zajímavé a může to přitáhnout více likvidity. Stejně tak už nějakou dobu běží stablecoin USDM, který je krytý dolarem. Bohužel se ale projevily jeho limitace, co se týče mintování, takže jeho růst je zatím velmi pozvolný. Jde o to, že USDM jde mintovat jenom v USA a jen v 17 amerických státech, kde je to schváleno. Plus je samozřejmě potřeba KYC. Když se podíváme na Cardano Scan, tak zjistíme, že aktuálně se vymintovalo asi $250,000. Oproti situaci před měsícem se ta hodnota zdvojnásobila. Takže ono to bude pomaličku organický růst. Tahle situace opět oživila debaty o nutnosti mít na Cardano buď USDT nebo USDC. Zaznamenal jsem taky, že už vzniká návrh do dalšího kola programu Catalyst, který by zafinancoval implementaci jednoho z těchto stablecoinů na Cardano. V dubnu se spustila nová verze NFT tržiště Gem on Bread. A zatímco tady o tom budu povídat, tak na pozadí pustím jejich spot, akorát musím bez hudby, abych nedostal strike. Gem on Bread se zaměřuje na prodej digitálních asetů. Ať už jsou to sběratelské NFT, umělecké, herní, nebo třeba asety, které mají efekt v reálném světě, jako je Earthnode nebo ADA Handle. Gem on Bread už nějakou dobu existuje, ale zatím jsem se tu o něm nezmínil a tento update je dobrou příležitostí, jak to napravit. Kromě optimalizace rychlosti a vylepšení UI totiž přichází s jednou zajímavou novinkou. Nabízí totiž on-chain affiliate program, kdy stačí připojit peněženku a zvolit si typ spolupráce. Poté se vám vygeneruje affiliate link, který hodíte na web. Kdokoliv, kdo přes tento link nakoupí nebo prodá NFT, vám vygeneruje nějaký menší obnos ADA, který si pak vyberete. Tímto způsobem se Gem on Bread podělí o své zisky a kdokoliv se může přidat. Teď, když máme za sebou jejich promo video, tak musím uznat, že vypadá fakt profesionálně a tak nějak světově. A hádejte, kdo za projektem Gem on Bread stojí. Jsou to Cardanians a Vacuum Labs. Takže když se podíváme na jejich tým, vidíme známá česká jména. Snad se tento projekt uchytí. Konkurence je vždy potřeba a navíc mají sympatické logo. Chleba s džemem totiž já rád. Cardano projekt Maestro expanduje na Bitcoin. Nejdřív ve zkratce, čím se Maestro zabývá. Možná jste o projektu nikdy neslyšeli, ale už několik let pomáhají stovkám vývojářů na Cardanu s budováním jejich APEK. Jsou to experti na UTXO model a vytváří nástroje, ze kterých pak těží ostatní vývojáři pracující v Cardano ekosystému. No a tohle všechno teď začalo nabízet Bitcoin vývojářům. Jakože je docela wow. Možná jste zaznamenali zprávu, že Michael Saylor začal na Bitcoinu budovat protokol Orange, který se zaměřuje na decentralizovanou digitální identitu. Nezdá se vám to povědomí? Jo, jasně, že už něco takového začalo vznikat na Cardanu o mnoho dřív. Realita je taková, že i na Bitcoinu začnou časem vznikat nejrůznější aplikace. Začalo to Ordinals, teď je tu Orange, uvidíme, co přijde dál. Z tohoto pohledu moc nechápu hate Bitcoin maximalistů směrem ke Cardanu. Oba protokoly používají UTXO model a Cardano si momentálně prochází něčím, co Bitcoin teprve čeká. A teď Cardano nabízí pomoc a své know-how ohledně vývoje aplikací všem bitcoinovým vývojářům. Vždyť by měli být spíš rádi, že se nic takového děje, ne? Můžou totiž těžit z ohromných zkušeností vývoje APEK na UTXO modelu, které nikdo kromě Cardana v takovém měřítku nemá. Spolupráce má za cíl víc propojit obě komunity a posílit rozvoj jak Cardano, tak Bitcoin ekosystému. Multichain apky znamenají větší potenciál, víc uživatelů a více likvidity. Pro mě je toto ohromně pozitivní zpráva. Pokud se podaří Bitcoin i Cardano komunity stmelit a posílit vývoj na obou stranách, bude to jenom dobře. Tohle už je trošku starší zpráva, ale přišlo by mi škoda ji nezmínit. Dubajská policie na světovém policejním summitu v Dubaji ukázala jejich pilotní projekt, který běží na Cardano. Projekt se zaměřuje na bezpečné sdílení dat, která pocházejí z kriminálních vyšetřování s dalšími autoritami, jako je například Interpol. Tady máme další krásný use case z reálného světa.
Blockchain v tomto případě zajistí, že s daty se nijak nemanipulovalo a všechna sdílení budou krásně vystupovat. Takže nějaký falšování důkazů by bylo v tomto případě hodně těžký. Samozřejmě ten nejkritičtější moment je to, jak se data na blockchain dostanou, ale pokud si ošetří tento první krok, tak integrita dat už je pak zajištěna. Takže jak někteří říkají, že blockchain nemá využití v reálném světě, tak asi má, protože jinak by to asi ani nezkoušeli. Zároveň to může způsobit revoluci tím, že vyšetřovatelé v okolních státech to uvidí a budou to chtít vyzkoušet taky. A nemusí to být ani v rámci policie. Bezpečné sdílení dat je důležité snad ve všech oborech. Ohledně projektu World Mobile se i nadále objeví pozitivní zprávy. Tentokrát je zdrojem oficiální community update, který proběhl na začátku května. World Mobile oznámil, že začal s vývojem vlastního blockchainu první vrstvy s názvem Aya. Aya bude na Cardano napojen jako partner chain. Kromě toho ale bude spolupracovat s následujícími blockchainy: Ethereum, Base, Arbitrum, zkSync, Optimism, Near a Binance Smart Chain. Všechny tyhle chainy potvrdili, že budou s World Mobile spolupracovat a napojit tento nový chain na jejich ekosystémy. Co to znamená? Mnohem větší potenciál, protože najednou se budou o World Mobile zajímat doslova miliony lidí ze všech těchto chainů. To samozřejmě znamená, že tam poteče i mnohonásobně vyšší likvidita. VMT se mohl zdát příliš drahý v rámci Cardano ekosystému, ale takto se jeho potenciál dramaticky zvýšil. Zároveň to bude i dobrá reklama pro Cardano. Pokud totiž World Mobile uspěje a získá si oblibu v uvedených komunitách, tak pořád je to projekt, který vznikl na Cardano, takže v podstatě to dává kredibilitu Cardano a popírá tvrzení, že na Cardano se nic neděje. V podstatě je to win-win situace, z které bude těžit jak World Mobile, tak ostatní napojené chainy, včetně Cardana. Bylo taky zmíněno, že vedou jednání s GSMA, což je globální organizace sdružující mobilní operátory, aby se World Mobile blockchain stal v podstatě standardem pro telekomunikace. Pokud se tak opravdu stane a stanou se velkým hráčem, který definuje standardy, tak všechny ty stovky ostatních operátorů po celém světě budou používat Aya blockchain, protože jinak by museli od nuly postavit svůj vlastní. Uvidíme, co World Mobile přinese během tohoto roku, ale myslím, že o něm ještě uslyšíme. Pokud chcete vidět aktuální vývoj u Cardano nativních tokenů, tak doporučuji stránku Up ADA Markets, kde je graficky formou bublin vidět, jak se kterému tokenu daří. Čím větší bublina, tím větší procentuální zisk nebo ztráta. Prostě na jedné stránce jednou se podívám a vidím. Za mě ideální. A nakonec si dáme ještě update TVL, protože už je to nějaká doba, co jsem to komentoval naposledy. V dolarové hodnotě nám TVL docela pokleslo, a to z 500 milionů v březnu na aktuálních cca 290 milionů. Když se ale podíváme na graf ADA, tak ten je stabilní. Oproti březnu je tam jenom pokles nějakých 5%. To znamená, že lidi dapky pořád používají a ten pokles je čistě jen na základě poklesu ceny ADA vůči dolaru, který se udál za poslední 2 měsíce. To ve výsledku způsobilo, že se Cardano propadlo v seznamu protokolu na pozici 23. Je ale důležité zmínit, že se tam najednou objevily chainy, o kterých jsem v životě neslyšel. Třeba Blast, který začal fungovat teprve v březnu a někdo už do něj uzamčel 1,5 miliardy dolarů. To úplně nevypadá na organický růst. To samé Mode. Růst z ničeho na 0,5 miliardy za 3 měsíce. Další Merlin. To samé, tam se objevila miliarda TVL za jediný měsíc. Zajímavý je, že u těchto chainů DeFi Lama ani neuvádí počet aktivních uživatelů. Nedivil bych se, kdyby to prostě byly jenom další projekty VC investorů podle klasického scénáře rychle vypumpovat coin a pak to hodit retailu na hlavu. Podobné případy už jsme v minulosti viděli. Cardano má něco, co tyhle coiny nikdy mít nebudou. Decentralizaci, technologii a komunitu. Nedávno jsem viděl někde příspěvek, že je někdo zklamaný z ceny Cardana a že ho hodně svrběly prsty, aby to neprodal. Jasně, jsou to coiny, které můžou udělat větší zhodnocení, ale přece to není jenom o ceně. A skákat z jednoho coinu na další, podle toho, co je zrovna trendy, podle mě není úplně nejlepší nápad. Alespoň já to tak vnímám. A v této situaci bych rád připomněl tenhle obrázek, který to tak nějak vystihuje. Cardano v době předchozího Bitcoin halvingu v roce 2020 stálo necelých 5 centů. Teď je za 45. Z tohoto pohledu předčilo i Bitcoin. A z těchto 5 centů po halvingu šlo na $3. Teď se nacházíme ve stejném čase. Bude se historie opakovat?
to vůbec netuším, ale pořád si myslím, že na tom Cardano není vůbec tak špatně, jak někteří tvrdí. Takže to by bylo trošku hopy a na závěr. Díky za pozornost, mějte se fajn a ahoj!